Škody. Praha má po bezmála 5 měsících nové vedení. Do křesla primátora usedne Bohuslav Svoboda z ODS. Ve volbě ho podpořili i zastupitelé opozičního hnutí ANO. Hlasování se úmyslně nezúčastnila stranická kolegyně čerstvě zvoleného primátora, senátorka Hana Kordová-Marvanová. Historicky nejdelší tahanice o pražský magistrát skončily. Trvaly 145 dní. Bohuslav Svoboda nahradil piráta Zdeňka Hřiba a metropoli povede už po druhé. Skutečnost, že to naše město má primátora, je po těch 4 měsících skutečně dobrá zpráva. Pro Bohuslava Svobodu hlasovalo 50 ze všech 65 zastupitelů. Jednomyslně proti bylo opoziční SPD a strana Praha sobě. Hlasování se zdržela Svobodova stranická partnerka Hana Kordová-Marvanová. Ta v prosinci odmítla hlasovat pro koalici s klubem ANO. Kvůli tomu s ní nikdo při podpisu smlouvy nepočítal a kolegové s ní odmítají jednat. Spolu si nepřeje, abych tu koalici podpořila. Já to vlastně nechápu, když mohou komunikovat úplně si všemi, včetně bývalého primátora Hřiba, s kterým ještě vzájemně hrozily žaloby v prosinci. Já jsem říkal opakovaně, jak veřejně, tak i zástupcům spolu, že si myslím, že Hana Kordová-Marvanová by měla dostat možnost tu koaliční smlouvu podepsat. Opoziční strana Praha sobě během rozpravy opakovala, že nebude mít Bohuslav Svoboda na vedení města čas. Vykonává totiž několik funkcí najednou. Toto je kalendář již existujících závazků. A čemu je říkáno kumulace funkcí, je napadání toho, co bude pro Prahu nejprospěšnější. Jsem svoji funkci dal k dispozici a teď o tom bude jednat parlament. My budeme úplně stejně pracovat v opozici jako v koalici. Překvapení pro většinu zastupitelů byla jednomyslná podpora pro Bohuslava Svobodu od opozičních zastupitelů z ANO. My jsme chtěli podpořit docenta Svobodu v prosinci. Uděláme to a udělali jsme to i dneska. Nový primátor se chce hned z kraje svého mandátu věnovat kritickým problémům Prahy, dopravě a energetice. Jakub Kokoška, CNN.